Tak můžu já tím hodnotit třeba ten podzim, jako po tom návratu sem, jak to vypadalo, jak to vnímal. Takový smíšený pocit, byl takový kostrbatý, ale tak klasicky si myslím, tady liberecky se to v té druhé části zvedlo a druhou půlku té podzimní části už jsme se asi prezentovali jak herně, tak výsledkama, nějakým stylem, jak bychom chtěli. Co ty osobně, jak sám si byl spokojený? Tak asi taky bych řekl kostrbatě z začátku, tak střídavě, necítil jsem se úplně tak, že by to splnilo to moje očekávání, co já jsem úplně čekal, ne samozřejmě ve všech zápasech. Někdy jsem byl spokojený, někdy jsem spokojený nebyl. Samozřejmě jsem dost jako sebekritický, ale i to byl jeden z důvodů, co mě ještě utvrdilo v tom, že ještě půl roku bych potřeboval. Co teď rozhodlo teda o tom prodloužení hostování, nebo byla i možnost jiná, co se týče tvé kariéry? Tak já jsem vlastně prakticky skoro celý podzim konzultoval s tém a tam bylo vidět, že fakt jako od začátku bych chtěl, abych minimálně tady tu sezónu dokončil, ale furt jsem si bral jako čas podle toho, jak se budu vlastně cítit a pak někdy začátkem prosince jsme si řekli, že bych ten půl rok ještě potřeboval. Už myslíš i dál, co bude třeba? Ne, naučil jsem se nemyslet do budoucnosti. A je vůbec ještě varianta teda, že se vrátíš někdy do Malmö? To Bůh ví, těžko říct, ale prostě teďka aktuálně jsem sám sobě vyhodnotil, že prostě potřebuji ještě ten půl rok. Protože že tam je ta liga jaro-podzim, takže tam to bude už rozjetý zase teď po sezóně, tak tam se na to tady z toho důvodu, jestli to jo, tak třeba roli, tady to, že teď bys tam začínal. Třeba minulý rok tam byla během jara velká marotka na mém postu a pak vlastně přivedli v létě stopera, takže Bůh ví, co se stane, třeba stane to stejný, nebo uvidíme. Ale neplánuju to mým cílem, cíl mám tady, ten nebudu říkat, ten máme nějaký společný a já mám i nějaký osobní a soustředím se jenom na něj. A ten osobní můžeš prozradit? No, tak aby to bylo ještě lepší než na podzim a ještě něco tam mám, ale to nebudu říkat. Ani ten týmový neprozradíš? Ten neprozradím už 100%. No ten to si můžete domyslet a už tady možná říkali trenéři nebo ještě tady nebyli. No, tak může být vůbec jiný než evropský pohár. Nebo ta šestka. No, je to nějak s tím spojený. Takže vítězství v poháru. Nebudu odpovídat. A ty jsi změnil vizáž trošku, nebo? No tak trošičku to, s tím časem se to mění a trošku jsem vizáž asi změnil, no. Cítí se třeba vyzrálejší? Teďka potom se zvrátil do Liberce nějakým způsobem. Jo, asi určitě, ale právě říkám, některé momenty jsem si připadal jak 18-letý kluk furt, takže tomu bych se chtěl jako vymanit teďka na jaře a ještě víc to dokázat, že jsem ještě víc vyzrálejší. Jaká vůbec byla tvoje zimní pauza? To je, vypadá to, že jsi trošku zubl. Nebo to jen tak vypadá? Tak, no nevypadá, asi jsem zase zhubnul. A vlastně pauza vypadala tak, že byla krátká. Já jsem vlastně strávil Vánoce s rodinou, objížděl jsem vlastně všechny členy rodiny, skoro dá se říct. Pak jsem s přítelkyní odjel na pár dní do tepla a pak jsem se vrátil a během toho jsem měl nějaký různý sportovní aktivity. Třeba? Fotbálek, padel a tak. Sportoval jsi třeba víc než obvykle? Nemyslím teda v sezóně, ale v těch jiných pauzách. To těžko říct, třeba když jsme ve Švédsku bylo volno asi 5 týdnů, takže teďka bylo volno asi 14 dní, takže nevím, jestli se to dá, tak řekl bych tak normálně. Ale jak moc je pro tebe důležitý jako pro toho staršího hráče, že třeba zůstává tady Rambo, že tam na to nebudeš sám? Jo, tak to je určitě důležitý pro nás, pro všechny si myslím. A nejenom on, že zatím to zůstává, tak ale to se samozřejmě furt může změnit. To přestupové okno je velký, ale to je prostě fotbal. No. A my si s tím musíme poradit, ať nastane jakýkoliv odchod.
Jak jsi vůbec vnímal tu zprávu o potenciálním prodeji klubu na jaře? No, Liberec si změní majitele, tak bylo to téma, řešili jste to? Tak spíš se mě na to fakt hodně lidí ptalo a já jsem furt říkal, že fakt nic nevím. Takže z tohohle pohledu to bylo náročný, ale tak samozřejmě byl jsem zvědavý, chtěl jsem vědět, jak to dopadne a prakticky, když už to pravděpodobně nějak dopadlo, tak já stejně o tom ještě moc nic nevím, takže a nějak to neřeším, prostě soustředím se na nás, na náš tým, zůstává to všechno stejný a my pokračujeme v tom, co jsme si přece vzali. A třeba v létě to může hrát roli v tom rozhodování, jestli třeba pokračovat Liberci, nepokračovat. Já vím, že to, jsi říkal, že neplánuješ, ale... To uvidíme, ale tak samozřejmě určitě může. Člověk nemůže říkat nikdy. Můžeš ještě porovnat třeba Liberec a to Malmö, nebo jaký je rozdíl v tom švédský fotbal, český fotbal? V čem pro tebe dá se něco říct, nebo ne? Tak ten švédský a český fotbal, tam je rozdíl v tom, že tam hraje daleko víc cizinců, bych řekl, nebo takových těch mixlej, co mají vlastně občanství jak v Švédsku, jak třeba na Balkáně nebo v Africe. A zároveň je tam hodně umělek, takže ten fotbal je občas jako rychlejší, ale tou kvalitou bych to jako přirovnal, že to je zhruba stejně. A i když mám Liberec hrozně moc rád, tak je to hrozně těžký přirovnat Malmö se Slovanem, furt je to prostě 20 tisíc skoro každý zápas, celý město tím žije, tím fotbalem a to zázemí a ta hráčská kvalita je furt jako prostě jinde. No. Ty jsi teďko nakousnul tu návštěvnost, která je teda v Liberci mizerná v poslední době. Jako, jak to vlastně vnímáš ty jako hráč? Vlastně se to zhoršilo oproti minulosti. A co třeba vy jako hráči, jestli myslíš, že to můžete nějak zlomit jako třeba? Tak mrzí nás to hodně, protože je prostě rozdíl. Tady vždycky si pamatuju, že třeba, nevím, byly 3000, 4000 a stejně to jako vytvořilo super atmosféru. A i teďka, když někdo přijde, tak jsme jako za to vděční, když fanděj, tak si to hrozně vážím, ale samozřejmě nás to hodně trápí, řešíme to non-stop v kabině, co pro to my jako hráči můžeme udělat, samozřejmě se snažíme výsledkám. I teďka si myslím, že ke konci toho podzimu prostě ty výsledky byly a padaly hodně góly, takže jsme si říkali, jako co prakticky máme udělat víc. Takže to je prostě, je to samozřejmě nepříjemný, když je třeba zima a vy máte těžký zápas a vlastně hrajete před, já nevím, tisícema divákama a není to úplně, někdo s tím, někomu to vyhovuje, někomu to nevyhovuje, a bych řekl, že mě to třeba spíš nevyhovuje. Člověk občas může třeba vypadnout z té koncentrace během toho zápasu, že to jsou vlastně takový ty covidové časy, kdy se hrálo bez fanoušků nebo tam bylo 500 lidí, takže nevím, co my pro to můžeme udělat, asi určitě nezdražovat stupenky, to je první věc. A nevím, no, my se snažíme s hráčem furt něco vymýšlet, ale je to zatím složitý, no. Třeba naučit se zpívat líp. No, tak tohle se je jedna z těch věcí, co se snažíme, no, aby jsme to trošku jako otevřeli těm lidem, jak to tady chodí, co tady děláme a uvidíme, třeba se to na jaře zvedne.